Čauky. Čauky. My vás vítáme u už 7. epizody našeho podcastu. Jako den a noc. Lépe řečeno 8. dílu, protože my jsme měli přece ještě ten krásný úvod. Takže už to je 8. video, který vydáváme. No jo, vlastně. 8. podcast. A já jsem furt přemýšlela, jako víš, taky to 5-vteřinový přemýšlení, jako že oh, zmatek. Oh, zmatek, to je nějaký další video, o kterém nevím. Přesně tak. Takže už 7. epizoda. A dneska my se omlouváme, ale musíme změnit téma z takových osobních důvodů, o kterých asi povíme něco právě v té epizodě, kterou dneska posuneme. Takže za 14 dní, ne počkat, my to nedáme o týdnu, za 20 dní, za 20 dní. A dneska jsme se rozhodli, že teda načneme takovou, asi ne sérii úplně, ale budou to dva díly, které na sebe budou tak volně navazovat. Stejně jako navazovalo, čím nás jedna štve, čím nás druhá inspiruje, tak dneska to bude taky navazovat a budeme se věnovat hejtům a sociální bublině a tak. A dneska konkrétně té sociální bublině. Ano, a takovému tomu vašemu prostoru na sociálních sítích. Nejenom na sociálních sítích. Dobře. A čím se člověk obklopuje a jak moc ví, čím se obklopuje a jak moc na to dbá a tak. No ale ještě předtím, než začneme, tak Míšo, tvůj tip. Můj tip? A teď to bude takový hodně asi jako nárazový, protože já mám dva tipy, o kterých vám potřebuju říct a nevím furt který, takže tak jo, tak hra. Protože je to u mě a má to být taková ta pohoda, tak bych vám chtěla dát tip na deskovou hru. Napřečeno karetní hru? Asi karetní hru spíš. Karetní, no. Ano, a která se jmenuje Oprásky z české historie. Oprásky. Znáte to, ten komiks, Oprásky, tak Oprásky vydali i hru, která je naprosto geniální. Hrajeme ji s Makinou, hráli jsme ji už ve 4 lidech, myslím, že se dá maximálně ve 4 lidech. Myslím, že se dá klidně ve vícero, teď když máš nevím. Potom další hru k tomu. No, je to málo, pak už je to málo kartiček, ale je to geniální hra, která odkazuje na české dějiny a hrajete tam, skládáte tým víceméně. Je to hrozně vtipný hlavně. Je to geniální. Snažíte se jako sestavit co nejsilnější tým z českých osobností, takže tam máte Havla a Miladu Horákovou a další a oni spadají do nějakých kategorií, takže máte spisovatele, máte komunisty, máte střevověky. Středověky. A prostě když třeba máte v jednom kole na stole více jak 3 komunisty, tak jakákoliv vyložená Milada Horáková musí jít pryč, musí být zahozena. Musí z kola ven, jak je to. A je to vtipný, je to strašně vtipná hra. Je to výborná hra, to vám všem doporučujeme a zahrajte si ji ve více lidech, protože ve dvou je to taky fajn, ale ve 4 a ve více to prostě má ty grády a je to skvělý. Jo. To vám taky doporučuju. To je vlastně i takový tip ode mě, no. Ano. Od nás obou. Já jsem ráda, že ty tipy známe a jako můžeme to tý druhý odsouhlasit. Tak, tak jo, a teď už se asi dostaneme k té sociální bublině. No, tak jako řekneme tady na začátek, co to vůbec jako pro nás znamená sociální bublina, nebo vůbec jak to ty vnímáš, protože ty určitě u tebe se to vztahuje hned k těm sociálním sítím. U mě se to vztahuje jako i takhle k tomu osobnímu životu a k nějakým jako událostem, co se dějou ve světě. To pro mě taky, akorát já to jsem dneska brala tak, že ten podcast bude spíše o tom, jak si tvoříme tu sociální bublinu a zdá se mi, že tvořit si sociální bublinu na sociálních sítích je daleko snazší. Daleko snáze se ti jako vylučuje ty lidi, který tam mít nechceš a můžeš si to tak jako líp zorganizovat, koho tam vlastně chceš mít, koho chceš sledovat, kým se chceš obklopovat, s kým se chceš scházet a tak. Zatímco z toho reálného života je jako těžší třeba. Ne, víš o někoho jako. Víš, že já jsem to brala jako z takového toho hlediska, že třeba když, a teď jako to nemyslím, že Praha versus všichni ostatní, ale přeci jenom když někdo vyrůstá v centru Prahy, tak jeho sociální bublina se názorově úplně neschoduje jako se sociální bublinou někoho, kdo prostě vyrůstá nebo bydlí tam v Horní Dolní. A je ovlivňován. Klidně řekni v Turnově, to je dobrý. Ne, jakože takový ty sociální bubliny, ve kterých jako vyrůstáme, ve kterých si utváříme svoje vlastní názory a vlastně nás to formuje v nějakou tu dospělou osobu, kterou potom se staneme, tak to jenom takhle jsem jako chtěla zmínit. Jo, určitě, já to taky tak vnímám, akorát právě bych řekla, že tohle jsou sociální bubliny, které je těžký změnit. Že asi těžko změníš třídu, do které chodíš, těžko změníš rodné město, ve kterém žiješ, v tom dětství nebo v tom mládí. Takže teďka právě já si hrozně užívám to, že většina se přesunula do onlineu a tam už je jako daleko snazší si říct, hele, nemám třeba tohle zapotřebí každý den řešit, tak toho člověka přestanu sledovat, nebo si to s ním nějak jako jinak vyřídím a tak. Takže tak bych jako, jenom, že ten rozdíl tam za mě je a je velký.
z mýho úhlu pohledu. Jasně, je to takový střed dvou světů, že můžeš klidně jako mít, řekněme, i různé ty bubliny, že jako v reálném světě se názory té tvojí bubliny můžou úplně rozcházet s názory bubliny na sociálních sítích a internetu. A že vlastně můžeš si vytvářet tak jako bych řekla mnoho person svých vlastních. Že jako, já nevím, třeba když máš Instagram, pak máš Twitter, lidi mají tendenci třeba na Twitteru komunikovat trošku jako jiným tónem. To určitě, no. A nebo třeba když někde hraješ nějaký online hry, tam taky jako komunikuješ úplně jinak, že? Tak jako je zajímavý, že si člověk nastavuje ty sociální bubliny fakt jako různými způsoby na různých platformách. A pak na nich působí jinak. Tak, to tak. Mě vždycky hrozně mrzí, když někdo říká, že jsou tvůrci, který na Instagramu působí úplně jinak než v realitě, nebo že se jako snaží na něco si hrát. Ale ono to tak jako je, protože prostě to jako jinak nejde. Já bych ale neřekla, že to většina lidí dělá jako na schvál. Tak. Ono většinou totiž, když vy nějak působí víte na sociálních sítích, tak za A je to kontrolovaný, co přidáváte, nejste s těmi lidmi 24/7, tudíž nebo častěji, nebo jako třeba delší dobu v kontaktu, jako 3 hodiny si nepovídáte v kuse, je to prostě 15-vteřinový stories, který na vás může nějak působit a ten tvůrce prostě takhle, ale jako já si nemyslím, že to hrajou ty lidi. Já si myslím, že to je prostě jenom jiná stránka, protože stejně moje mamka mě zná jiný stránky, moje kamarádka mě zná jiný stránky, z jiný stránky. Lidi na sociálních sítích mě znají taky třeba z trošku jiný stránky, ale furt jsem to já. Tak, já si vždycky myslím, jako, že se tam projevuje jako silní jedna ta tvoje nějaká vlastnost, nebo řekněme, soubor vlastností. A já třeba, když si to vezmu, jak jsem tady říkala o tom, že si jako můžeš vtvořit svoji personu někde tam při hraní a takhle, tak já třeba to mám takhle krásně rozdělený, že na Instagramu dobře, tam nějak vystupuju. Nejsem schopná teď jako stručně popsat, jak tam vystupuju, protože sama nevím. A pak na YouTube, tak tam mám přesně takovou tu personu, jakože jsem vrba, že mi tam ty lidi můžou psát cokoliv, že se tam prostě cítí dobře, že ta videa jsou tak jako koncipovaná, prostě tak. A potom dělám ty streamy na Twitchi, kde to je prostě té zábava. Tam jsem jako, bych řekla, už se to víc rovná tý mojí jako reální personě, že už je tam jako víc, nebo se tam odkrývá víc těch mých vlastností, které si zažil třeba moji nejbližší přátelé. A je to tak, no, jakože někdo se chová v reálu jinak než na sociálních sítích, je pravda, ale neznamená to, že to je jako nutně něco špatného. Prostě já bych neřekla, že se chová jinak, ale je vidět z jiný stránky. Je tak, protože třeba když jako někoho potkáte prostě v reálu, jsem teďko Míše vyprávěla, že já jsem jako po 2 dnech a něco jsem vylezla z baráku a měla jsem jako prostě úzkost, jako stres z toho, že jsem venku, že jsem si vůbec neuvědomovala, že jsem izolovala sama sebe a jak hrozně mi to jako neprospívalo. Takže kdyby mě v tu chvíli někdo potkal, tak si říká, tohle nemůže být ta energetická zábavná Markéta z internetu. Z těch streamů. Protože já jsem šla jenom střídeným odpadem. Lidi, nestáším lidi. A v tom bych řekla, že je hrozně fajn tenhle podcast, protože tím, jak mluvíme víceméně bez střihu, nemáme scénář, nemáme to nějak připravené, tak je to takové hodně osobní. A myslím si, že vy teďka jakoby vidíte naší stránku, kterou vídáme my dvě společně, když jako jsme jenom my dvě a povídáme si, tak to odkrývá zase úplně nějakou jinou stránku, než jak působíme třeba na videích na YouTube normálně, nebo normálně, jako běžně na ostatních videích, nebo právě na stories, nebo pak v osobním setkání třeba s lidma, který úplně neznáme. To je další jako taková věc, když my poznáme, nebo když za náma třeba na Humbug Festu nebo na těch akcích někdo přijde a chce se třeba jako pozdravit a říct jako díky za to, co děláš a tak. Tak samozřejmě vy toho člověka neznáte, takže působíte taky jinak, než na lidi, kteří jsou vaši dlouhodobí kamarádi a známí. Takže já bych neřekla, že se chovají lidi jinak, ale jsou vidět z jiný stránky. A tak a jako v ten moment prostě tam hrajou i roli jiný faktory, že třeba ten člověk to opravdu jako třeba nedává tu situaci, nebo já nevím, mohl se probudit a bolí ho břicho jako od rána, nebo hlava, jo, a hned může působit jako strašná megera. Jo, no. Když to tak řeknu.
Jakože... Zatímco když nahráváte třeba stories na Instagram nebo nahráváte video, tak vy si počkáte na tu vaši náladu a máte taky trošičku jako, když vám je špatně, tak prostě nejdete natáčet. No, za sebou, no. Přesně tak, takže tam jako hraje roli strašně moc faktorů, ale myslím si, že lidi to nehrajou. Jako teda lidi, který já sleduju. Jo, ale já tak třeba, když já dělám ta YouTube videa, tak tam že působím zase úplně jinak, protože to všechno je nascenářované, takže já tam prostě jedu podle scénáře, žádný přeřeky, protože to si prostě vystříhám. A potom lidi, ty tak krásně mluvíš. A říkám, tak když si to jako připravíte, napíšete a teďkon, že jo, tu hodinu věnujete tomu, že na ABZ slovníku hledáte krásný synonyma a nebo nějaký jako přirovnání, tak samozřejmě, že budete krásně mluvit. To je pravda, no. A potom mě třeba poznají a zjistí, že jako koktám, nebo... A potom tady čičičav je, jsem makina. No, jako jo. No, to bylo přehnaný hodně, ale... Ale děje se to. Ale děje se to. No, takže sociální bublina. A teď k tomu, jak si ji tvoříš. Tak dejme tomu, že u tebe třeba začneme právě tím, že máš teda jako tu reálnou bublinu těch skutečných lidí, ne sociální na sociálních sítích, ale prostě tvoji kamarádi, tvoji nejbližší. Tak dochází i tam k nějakému jako tvoření, že si řekneš, tak tohohle toho člověka já teďka třeba ve svém životě tolik nechci a tak jako se odstřihneš, nebo... Ale já mám takovou ten... Jsme jako na té reální rovině, nebo, nebo na sociální sítě? Na té reální. Tak jako když se jedná o blízké lidi v mém životě, tak to většinou bývá tak, že se střetne jako moje sociální bublina se sociální bublinou jiného člověka, ale tím způsobem, že ty bubliny na sebe už nějak navazovaly. Mm-hmm. Jakože prostě málo kdy se mi stává, že by ty bubliny byly úplně jako oddělené, protože to potom samozřejmě jsou lidé, se kterými asi nemám co říct. Mm. A když ten člověk jako má nějak jako odejít z té mojí bubliny, tak to většinou jako přijde to nějak jako přirozeně, že jako odroste té bublině. Yeah. Že jako to není tak, že bych měla tendenci si ho odstřihávat, ale nechám tomu nějaký volný průběh. A samozřejmě, protože člověk se celý život vyvíjí, tak se vyvíjí ta sociální bublina, kterou se obklopuješ a vybíráš si prostě ty lidi, se kterými trávíš čas a vybíráš si je podle těch názorů, který se ti jako zrovna líbí. a tak, takže takhle to vnímám jako u sebe. Mm-hmm. To mám asi stejně víceméně. Ale já jsem nikdy neměla, právě já jsem to říkala v tom předminulém podcastu, že já okolo sebe nikdy neměla jako hodně lidí. Jo. Víš, jakože já mám okolo sebe daleko méně lidí, tudíž je to pro mě jako ani ne jako nějaká bublina, která by se extrémně měnila. Spíš místy do ní přijde někdo nový, jako třeba Maky před 4 lety, ale jinak je to jako pro mě hodně uzavřená část, kterou já málo kdy jako opouštím, nebo z toho reálného hlediska a málo kdy jako expanduju někam dál. Že pro mě je to taková ta bezpečná zóna. Jo. Zatímco na Instagramu mi to jako nevadí. Já se na Instagramu odpovídám každému, bavím se téměř s každým, kdo mi napíše, nemám jako nějaký, jako že bych se bála jako to kontaktu nebo tak. Ale v té reální bublině, což teda jako beru lidi, kterým se svěřuju, beru lidi, kteří mi jsou nějakým způsobem blízcí, tak tahle bublina je velmi uzavřená a velmi těžko se do ní jako dostává a i mě se těžko dostává ven, jako že bych se otevírala někomu jako dalšímu. Jasně, ale já když to vezmu, tak jako můžu říct taky, že bych se, že, nebo že se otevírám hrozně těžce někomu dalšímu, ale když si to potom uvědomím, tak vlastně já mám hrozně moc jako lidí kolem sebe a hrozně moc vytvořených sociálních bublin. Až mě to samotnou překvapuje. Ale je to tak. A když byste si to představili, tak je to jako, že já jsem takový malej kroužek uprostřed a kolem mě jsou tak bubliny. 3-4 bubliny a když si představíte taky ty grafiky, jak se ty bubliny prolínají, nejprve 2 mezi sebou, pak se tam prolíná i ta třetí. Aha. A vždycky jako 2 jsou prolnutý mezi sebou a občas jako se povede, že jsou i 3. Tak takhle to nějak jako u mě vypadá, že jsou lidi, kteří patří prostě do nějaké skupiny a pak jsou lidi, kteří jsem schopná vytáhnout z té skupiny. Migruju. Migrovat. No, a mě to hrozně baví o tom, jak se to jako takhle prolíná, protože najednou si ty lidi uvědomují, jako, že jo, tvoji kamarádi jsou taky fajn a já jsem hrozně ráda, že všichni moji kamarádi mají pocit, že ty zblí kamarádi jsou hrozně fajn. Jsou hrozně fajn. To je pravda. Já se teďka odkážu k nedávné události, což byl Joli piknik v úterý minulý týden. A já jsem vytáhla svoje velmi blízké kamarády, svého nejlepšího kamaráda Kristiana, jeho přítelkyni Ditu a našeho kamaráda Michala. Všechny zdravím, protože vím, že koukají. Tak jsem strašně ráda, že jako se hecli a šli se mnou na knižní piknik. Přičemž oni nečtou. Víš, jako a bylo to strašně vtipný.
Mám říct tu historku? já se hrozně bojím, že Kristiána... Ne, Kristián mě miluje, on co mu zbývá prostě, jako sorry, Krisi. Sorry, ale já tu historku... Je to roztomilý. Je to strašně roztomilý. Oni tím, jak se nepohybují v té knižní komunitě, což věřím, že většina z vás, co posloucháte tento podcast, se pohybujete v té knižní komunitě, tak my jsme přišli na ten piknik, teď jsme si sedli a Kristián se ke mně tak jako nahnul a říká, hele Míšo, přijde i ta Jola. A teď já na něj tak koukám, jak zjera. A jeho přítelkyně Dita říká, Kristiáne, bože, to je nakladatel stojí. Ale ona taky nečte, ona taky není z té knižní bubliny, jako jo. Ale tím, že se mi říká, hele, je to piknik od Joly, nakladatelství, blablabla. A Kristián se to jako vždycky jako vypustí, že jako dobrý. A teď přijde i ta Jola. A teď všichni tam totální záchvat smíchu, že jo. To prostě jako říkám, hele, Joly je nakladatelství, to není jako jméno. A on, no já jsem myslel, že je to ta tvoje bývalá šéfka, jako Jola. A já, myslíš, Ola. A to bylo prostě strašně krásný, jak se mi ty dvě bubliny a ty dva světy vlastně propojily, sešly. A narážily na takový ty úplně základní jako, víš, věci, ale bylo to vlastně strašně krásný. A Radek z Joly si tam pak i docela hezky jako pokecal s ním a víš, že to bylo jako, že všichni přijeli mezi sebe a nevadilo vůbec, že nečtou, ale byli prostě nadšený pro tu věc a všichni se tam s nima bavili a bylo to strašně krásný. Takže to je prostě To mě hrozně baví, tohle to taky. To je jako, to máš pravdu. K tomu mám taky co říct, protože já mám jako skupinu přátel, se kterýma se vídám od 15 let, což už je prostě 10 let a taky jsem tam jako jeden z tady těch lidí je zároveň můj bývalej. A tady ta skupinka v těch 15, když nám bylo 15-16, tak nebyla tak početná. Aha, já myslím, že jo. No, právě, že nebyla. Mě teď čeká svatba. Mhm. A ta svatba... Ne, Makinina svatba. Ne, moje, ještě ne. Ale čeká mě svatba kamarádu, kdy ten kamarád, ten budoucí, tak to je brácha, starší brácha jedný z těch jako lidí tam, protože on od nás byl docela dost, já mám pocit, že už mu bude 30 letos. Jako, ale není to jako docela dost, jo? Ono teďko je to 5 let, ale když je vám 15, 16 a jemu bylo tehdy 20, 21, tak to je jako docela hodně. Jo? Ale on se s náma potom jako začal bavit, že jako z té stejné ulice, co zbytek těch dětí, a tak jako se stal součástí té party. No a potom já jsem tam nabrala jako nějaký moje bývalý spolužáky. Maky udělala nábor. No, udělala nábor těch nejlepších. Prošli pohovorem. No a on si bude brát jednu tu moji bývalou spolužáčku. Která taky od té doby právě jako s tou naší partou je. A to stejně se mi stalo jako další kamarád, taky jako můj bývalý spolužák, kterýho jsem tam nabrala do té party, tak si tam našel taky přítelkyni, už teda s ní není, pak chodil s mojí spoužačkou z vejšky a potom můj brácha najednou zjistil, že mám hrozně fajn kamarádky, tak si jednou jako taky chodil. No a to vlastně ještě se propojilo další moje komunita nebo moje bublina, protože právě je Chris, Michal, Dita a ještě moje nejlepší kamarádka Eliška. A já, když jsem se seznámila s Maky, tak já jsem chtěla, aby se poznali, protože jsem si říkala, vy dvě si budete rozumět a ona je prostě skvělá, Maky je skvělá, takže všichni budeme skvělí a budeme si strašně rozumět. A já jsem je vlastně seznámila a potom asi za měsíc mi přišla zpráva od Elis, že je s Eliškou, tvojí Eliškou, někde na nějaký pařbě. Že se někde potkali. Ale oni se omylem potkali. Jo. A že ahoj, já jsem Eliška od Míši, ahoj, já jsem Eliška od Maky. A začali si rozumět i oni dvě mezi sebou. Jo. A teď se to vlastně všechno tak hezky propojilo. A pak jsem s Elis jela do Rumunska. No, pak jela na týden do Rumunska. A potom vlastně začal ještě Makinin kamarád, ten, který už vyzkoušel několik těch... chodit s tou Eliškou, takže se jo, to vlastně, to pravda, vlastně všechno teďkon chodí s Eliškou, strašně no. Se to všechno zamíchalo. No, a... jo, ale je to prostě, jakože si řeknete, jo, tak ty se nám hodíš do party. Tebe možná zkusíme seznámit, ty jsi dobrý. Ale už je tam nějak jako moc lidí, už se to jako blbě plánuje, nějaký sezení v hospodě a takhle. A já jsem se ještě chtěla dostat k té knižní komunitě, protože pro mě to bylo zjevení. Já jsem vlastně ve druháku si založila ten e-shop, že jo, pak jsem začala recenzovat knížky, takže radši knihu, těsně potom. A já jsem vůbec netušila, že existují takovýhle jako komunity. Jakože, že máš lidi, který baví to samý a že jsou takhle otevření a tak. A já jsem do toho vplula a teď tam byla Klárka, Maky, Kája a další lidi a já vlastně... Áďa, která tam byla vtažená. Áďa, omylem chudák. A já jsem pořádala ten radši sraz a vlastně jsme se tam všichni bavili, jak kdyby jsme se znali jako prostě fakt dlouho, měli jsme si co říct, bylo to hrozně hezký.
A jsem moc ráda, že z téhle sociální skupiny, no, sociální sítě vznikla skupina lidí, kteří jsou teď jako v mém reálném životě moji velmi blízcí kamarádi nebo velmi dobří kamarádi takhle okolo mě, a že se to prostě začalo jako z toho onlineu dostávat i do toho offlineu, a že ne vždycky, když spolu jsme, tak se prostě fotíme a hele, s kým jsem a tak, že to je prostě jako běžná součást života, tak, a jsou to tak, lidi, kteří je to mnohem příjemnější, jsou prostě mě blízký a je to krásný. A že se mi právě teďka spojujou ty skupiny, ty bubliny, a je to prostě krásný. Takže rozhodně se nebojte, pokud máte víc takhle skupinek, které se spolu třeba jako neznají nebo se nepotkali, je jako seznámit, protože většinou, když se s někým rozumíte, tak ty lidi si budou i mezi sebou rozumět. Jo. A je to pak strašně krásný a takový odlehčující. Protože jako v momentě, kdy se nebudou rozumět, tak jste si asi vybrali špatně. Ne. Ale třeba kamarádka, tak když nám bylo právě těch 15, tak ona jezdila na srazy, takový jako víkendovky s lidma, se kterýma hrála Vovku. Vovka je skvělá hra. Což pro mě bylo jako takový to, že hej, asi jako jedeš o 15 let staršíma chlapama prostě na víkend, si s tím jako v cajku, jo, ale našla si tam přítele. Hrála za Bladelfy nebo za co hrála? Vůbec nevím. A našla si tam přítele a toho nám jako dlouhou dobu vodila, co spolu jako chodili. Jsme ho tak nějak jako přijali mezi sebe. A bylo to fajn. Já ani nevím, co jsem tím chtěla říct, ale prostě to bylo fajn. Že je fajn propojovat ty komunity a ty ale skupiny. Ale ono, jako já si občas říkám, že to je taková ta zkouška toho, když jako přivedeš toho svého partnera mezi svoje kamarády. Jestli to přežije on. Jestli to přežije. A jestli to přežijou ty kamarádi. Takže to je moc fajn. Já si dokonce ještě teďka jsem si vybavila, když jsme pořádali Silvestr. To bylo předloni. Loni nebyl, předloni myslím. Tak já jsem pozvala dva kluky, s kterými jsme programovali hru z Matfizu, protože spolužáky zase... přivezla ten popří těstovinový salát. No. A já jsem právě pozvala kluky, protože jsou spolužáci Štěpy, a teď já jsem si říkala, to bude průser, jakože to bude prostě strašně divný. A my jsme šli spát se Štěpou strašně brzo, jakože někdy po jedný, jo, když byl Silvestr. A my jsme zjistili ráno, že ty kluci si tam s těma holkama z knižní komunity, matfizáci, programátoři, si tam s holkama z knižní komunity povídali asi do 4 do rána o životních tématech a životních rozhodnutích. A my jsme z toho byli úplně jako, uf, tak dobře to dopadlo. Na konci dne jsme všichni přeci jenom stále lidé. Asi tak, ale bylo to vlastně hrozně hezký, že i tyhle dva totálně odlišní světy pro mě, aspoň v mý hlavě byly totálně odlišní, tak se tak hezky jako... Tak jako to nemůžeš ale ty říct, protože tady máš jako matfizáka, když to tak řeknu. Zkráceně, a ty jsi jako knihomolka, tak designer. Jako vidíš, že to jako funguje. Funguje to, no. Takže tak. A je to vždycky takový překvapení. Jo, a je to hrozně hezký, no. To je hezký. Já bych ještě, protože to máme nějaký krátký, se dostala k tomu teda, jak si buduješ sociální bublinu na sociálních sítích. Jo. Já se snažím ji nebudovat. Jako necháváš to organicky prostě plynout, kdo tě zaujme, začneš ho sledovat a jo. Nějaké. A nemažeš lidi? Ne. Nebo jakoby neodsledováváš lidi? Ne. To dělám. Samozřejmě, jakože zjistím najednou někdo přidal příspěvek a ty vlastně víš taky to, na co si všichni poslední dobu stěžujeme. Hej, mě přidám příspěvek a odcházíme lidi, jo, tak někdo přidá příspěvek a já ho odstaduju, protože najednou si uvědomím, že už jako mě to úplně nezajímá. Ale je to spíš tak, jako že já když si jako seřadím svoje followy toho, koho sleduju na Instagramu podle nejnovějších, tak tam je krásně vidět ta různá období, co mě zrovna zajímalo a co mi jako Instagram začal nabízet za profily, nebo k čemu jsem se dostala. A mě jako jednak hrozně baví tady ten vývoj toho, co mě jako na těch sociálních sítích baví, ale zároveň mě baví jako co za lidi mě začíná jako sledovat. Že je určitě lepší samozřejmě na těch sociálních sítích si udělat jako co nejlépe definovanou nějakou sociální bublinu, protože pak prostě jako člověk ví, kde je a ví, že se to nebude měnit, že to je stabilní a bude tam chtít zůstat. Ale mě hrozně baví jako měnit ten obsah a dostávat tam jako jiný lidi s jinýma názorama, s jinýma nápadama i jinýma pohledama. Jo? Jako stalo se mi, že prostě mi tam nějaký kluk trošku jako kritizoval něco, tak jsem si s ním potom jako psala, že mě to
a to jsme zase u těch mých guilty pleasures, mě prostě baví. Maky jim to prostě vysvětlí. Ale je to, jak jsem říkala, jako na začátku, já prostě jako ty sociální bubliny, třeba na Twitchi, jak streamu, tam to mám úžasně definovanou sociální bublinu. Tam to není tak, že by jako někdo přišel, jo. Tam prostě, když přijde někdo novej, tak se hned jako skvěle, jednoduše zapojí, zařadí. Jako hned si načichne to, jak to tam funguje. A prostě, když tam přijde někdo, kdo se snaží dělat bordel, tak ta moje parta komorní ho úplně jako pošle do háje, vyhytí, zabanuje, všechno prostě jako jdi pryč. A tam jako je znatelná ta sociální bublina hodně. A tam mě to jako baví, protože tam je to takový, že prostě tam věnuješ těm lidem čas naživo, tak chceš, aby to bylo fajn a potom dál se k tomu nemusíš vracet. Takže jako v tom přítomném okamžiku se snažíš, aby to bylo fajn. Takže seš hrozně ráda, že ti tam vlastně chodí ti stejní lidé, pořád dokola, píšu tam furt stejný inside joky, jo? A je to vlastně jako banda přátel. Jasně. Akorát zase vodinut, který vlastně online neznáš vůbec. Rozumím. A ty máš jenom jeden Instagram. Jeden profil na Instagramu. To člověče, já musím přemýšlet, ale myslím, že jo. Jo, kromě našeho jako den a noc. Jo, tak jo. No, já jsem totiž zjistila, že já si ty bubliny dělám podle účtu, na kterém jsem na Instagramu. Jo. Že já, když jsem na Radši knihu, tak já tam prostě ty knihomoly. Sleduju všechny knihomoly, co se děje novýho v knihomolském světě a tak, ale víceméně tam jako nemám moc jiných profilů. Když jsem u sebe na soukromém profilu, tak tam mám zase jako kamarády z takového toho předešlýho života. Mimo knižního života. A pár takových těch jako profilů obecných. Ale potom, když jsem třeba na Radši bylo žurnalu profilu, tak tam zase sleduju jenom tvůrce. Jako co kreslejí, co malujou a tak. A na Radši e-shopu zase mám tvůrce, co vytvářejí nějaký obsah, co, u kterých bych já si třeba něco chtěla koupit, nebo u kterých jsem si něco koupila. A mám to takhle jako rozkouskovaný a vlastně mi to strašně vyhovuje, že když jsem na tom svém jako pracovním profilu, což je e-shop, tak já jako koukám, co dělá kdo jiný a jak mu to jde a že bych ho chtěla podpořit, nebo si píšem, že by se mohl udělat nějakou výměnu a tak. A vlastně mám to takhle jako hodně odseparovaný. To je pravda. Já, ale když se podíváš na můj účet, tak tam kolikrát uvidíš, že já třeba sleduju 700 lidí. No. Teď tam mám necelých 600. Já potom, když tam je těch 700, tak se vždycky zhrozím a musím, jako, musím to zase promazat. Jo. To dělám taky. Ale já, když to promazávám, tak já stejně jako potom zjišťuju, že já třeba, nevím, smažu 60 lidí a víc už nechci. Protože, buď to protože já mám jenom ten jeden profil, mě to takhle vyhovuje a já tam mám lidi ze života a to je tak, jako, že s nima si píšu. Jo, jakože jsem s nima skrze ten Instagram v kontaktu. A pak tam mám lidi, tvůrce, mám tam české tvůrce, jako různé e-shopy. Mám tam prostě přes kreslení a tady ty věci. Mám tam profily, které na mě vyblikly z reklamy. Zaujali mě. Kup si tohle a Maky. Tak jo! Jakože jo. Pak tam mám lidi samozřejmě z knižní komunity, který mě jako zaujali tím způsobem, jakým jako propagujou ty knížky nebo propagujou sami sebe. Snažím se teďkon, že jo, sledovat nějaký aktuální dění, takže já tam mám jako všechno a vždycky si říkám, hele, tak potřebuješ to, jako jednak zobrazuje se mi ten profil, zobrazuju si mu vodní příspěvky, protože když zjistím, že ne, tak je to takový to, hele, vlastně ti ani nechyběl. Když zjistím, že mi chyběl, tak si ho tam nechám a věnuju mu trošku čas a oni to potom, ty algoritmy se podle mě tak jako to trošku jo. jako zase resetujou a pak tam mám takový ty srdcovky, víš, jakože profily, který jsem začala sledovat strašně dávno. A nechci je odsledovat, protože ty lidi jako od té doby ušli takový kus cesty, většinou to jsou právě tvůrci. A třeba oni přispívají velmi sporadicky, proto mě Instagram vůbec necpe, ale chci je tam mít, protože prostě si na to vždycky vzpomenu a vzpomenu si jako na tu dobu, kdy jsem jako začala sledovat. A že to je, jako pořád mi to přijde hrozně super. Jasně. A takže já to takhle jako rozkouskovaný nemám, já to mám hrozně ráda všechno na jednom místě. To jsou ty ale dva naše přístupy. Úplně ve všem, jako jo. To není jenom tady v Instagramu. Ale já jsem právě chtěla říct to, že mě to hrozně baví v tom, že jak to mám odseparovaný, tak já třeba, nevím, odpoledne kouknu na Radši knihu, koukám se, co se novýho děje v knižním světě. A když mě to už nebaví, tak se přihlásím na jiný profil a vlastně už mi tam ale ty knihomové vůbec nelezou. Jakože už tam vůbec nejsou. Jsou tam jenom ty tvůrci a zase mě pak nebaví tvůrci, takže pak jdu zase někam jinam. Víš, a je to takový, že mě se jakoby to nepropojuje tolik a že když nechci nějakou skupinu jako teď řešit,
Viz jsou nějaký instagramové kauzičky, o tom se pobavíme v dalším díle, jsou nějaký instagramové knižní kauzičky a já to nechci řešit, tak prostě se nepřihlásím na Rečekinu a jsem na těch jiných profilech, kde se to už neřeší, kde je ten klid a ta pohoda. Jasně, a tím si vytváříš tu svoji a tím si vytvářím bublinu. Další bublinu. A já mám těch bublin na Instagramu a na sociálních sítích strašně moc. Terapeutická bublina. Přesně tak a strašně mě baví i bublina, která se vytvořila teda okolo našeho podcastu. Protože vy na nás reagujete tak, jako že nás znáte. Jakože já s váma trávím večer a je to jako, že vás skoro znám. A že k tomu třeba, já nevím, se kreslíte. Přesně tak a sdílíte s náma, ale i vaše názory, nebo vaše, jako co jste, jako jak to vy vnímáte a my vlastně jako takhle poznáváme zase vás a hrozně se mi líbí ta komunita, že je to vlastně takový jako miloučký. Že? Jo. Fakt jako jsem tady strašně ráda, jsem ráda, že jste se k nám takhle přidali. Já jsem tady na tom kauči taky tak strašně. Viď, nejede. To je taková moje, já mám doma, takže já vím, že je moc dobrý. Nejede. To je taková moje sociální bublina. Ano, gauč. Gauč nás spojil. A ještě jsem chtěla říct, že je taky hrozně dobře vidět, jaká je jiná sociální bublina nebo skupina na YouTube, co ti sleduje na YouTube a co je na Instagramu. Že ty lidi prostě fungují úplně jinak. Mm. Nebo oni to jsou dost často stejní lidé, co na tebe koukají. Ale na YouTube se vyjadřuje jedna skupina a na Instagramu se vyjadřuje jiná skupina, málo kdy se mi to jako prolíná. Já jsem ještě chtěla říct jako k tomu Instagramu, k té sociální bublině, jak ty si to jako rozvrhuješ tak, abys to jako oddělovala ty věci. Jakým způsobem já jako používám ten Instagram, já ho otevřu. A buď na něj něco přidám, nebo ne. Aha. Pak scrolluju. A mně se tam většinou zobrazují příspěvky s pole dancem. Že si ukládám jako debil prostě věci, které bych se chtěla někdy v druhém příštím životě naučit. Který vím, že reálně se teď jako nikdy nenaučím. Takže to je jako jediný důvod, proč já tam furt scrolluju. Pak tam scrolluju debilní vtipy. Který mi pak posílá všechny. Ano, potom všechny tady ty věci já musím jako správná kamarádka naposílat těm svým kamarádům. Uh-huh. Takže já používám jako reálně prostě jako sociální síť, že prostě myslím na svoje kamarády a posílám jim blbiny, které si myslím, že jim jako spraví den. My třeba s Maky, když něco řešíme, tak všechno řešíme na Messengeru, na Facebooku. Takže naše komunikace nebo naše vlákno na Instagramu vypadá tak, že to je obrázek nějakého psa, co nese trávu, prostě třeba jako Akita Inu zakroucenou v tom ocase a potím ha, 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 to není možný. A tak jako to je jediný, co tam máme. Jakože non-stop. Já když se podívám třeba na moji komunikaci jako s kamarádama, co jsou zároveň jako mý bývalí kolegové, tak moment. Snímá mi to zvuk? Jo. Kdyby to nesnímal jenom u tebe. Já když se podívám jakože na konverzaci s mýma kamarádama a mýma bývalýma kolegama, tak já mám furt tendenci přesně jim na Instagram posílat jako kraviny, ale fakt strašný kraviny. A když si s nima píšu jako soukromý zprávy na Messengeru, tak to s nima řeším prostě důležité věci. Třeba ty koncem něco ve studiu Nko, že jo, na Instagramu, tak tam sdílili, protože oni to jsou Slováci, tak něco jako o tom, jak to bude fungovat na Slovensku. S karanténou, tak jsem mu to přeposílala prostě do osobních zpráv na Messengeru, ale tu Akitu jsem mu poslala taky na Instagram. Ten Instač tam funguje opravdu jenom jako, hele, Maky poslala něco, tak vím, že to prostě bude vtipný, nebo vím, že tak to není nic vážného, co musím řešit teď, takže jako tak. Ale jo, je pravda, že tady tím způsobem já to používám a hlavně taky to používám jako příval, jako inspirace, že já jako mám fakt tendenci sledovat ty lidi, ty profily, když mě to zaujme, protože já se tím jako třeba ukládám nějakou myšlenku, něco, co mě napadne, co já bych sama mohla dělat, nebo co se mi jako zalíbí a nebo co bych chtěla sledovat jako trend, jako jak se to bude vyvíjet. A používáš sledování hashtagů? Nebo ne? No. Já jo. A docela to je jako fajn, protože ti to právě vyhazuje nový tvůrce. Že já třeba si dám hashtag, já nevím, Bullet Journal Inspiration, nebo něco takového a mě to začne vyhazovat jakoby tvůrce, který použili tenhle hashtag a jsou tam jako random lidi, že to není, víš, jako že jsi zafixovaná u těch jedních účtů. Já používám to prohlížení, jak si zadáváš jako vyhledávání, tak tam, když si vybereš nějaký příspěvek a pak scrolluješ ho dolů, tak to taky používám. Tak to ti dělá, jako vyhledává ty podobný. No. To jo, ale takhle mám pár hashtagů, který já třeba přidávám sama pod ty své příspěvky a zajímá mě, jak pod nima tvoří jiný tvůrci a fakt mě to baví a jsem ráda, že Instagram tuto funkci zaved. A ještě, jestli používáš takový to uložit příspěvek.
Jak jsem říkala, tady ukládám furt jako furt? Ty poldencový kombaj. A máš to tam na těch nástěnkách, nebo to máš prostě v jednom a všechno dohromady? Já tam mám jenom ten poldenc. A jo, takhle. Takže, jako už jsem, já jsem uložila pár věcí, já jsem si říkala, jo, tady to je vtipný, to bych mohla někdy jako použít, ale říkala jsem si, vzhledem k tomu, že to je jako jedna mezi poldencem, tak to najdu. Ale říkala jsem si tak, jako, že bych si mohla založit složku prostě nějakou jako mimo poldenc. Tak já to mám teda samý vtipný zvířátka. Jako non-stop, protože tím, že můj taťka dlouhou dobu neměl dotykový telefon na Instagram a já jsem mu nemohla ty věci jako přeposílat, tak vždycky, když jsem tam přijela, tak já jsem mu ukázala posledních 10 uložených vtipných věcí, zasmáli jsme se a tím to haslo. Ale víceméně jsem se ukládala jenom kvůli němu, protože jsem mu se neměla jak jinak jako ukázat. Ale tam jako mám právě psy a tyhle ty příšerný profily, který fakt jsou hrozný žrout času, protože vy můžete se koukat na fejly kočičí a psí prostě furt do kolečka. Je to pravda, já jsem jako měla jednu takovouhle to. Ty jdeš třeba hodinu a pak si říkáš, co dělám se svým životem. A já mám takhle to barvení nechtů. Ne, tak to mě teda vůbec. Já, ale to už bylo dřív, předtím, než jako byl Instagram zase takhle in, jo. On byl jednou in, pak nebyl in, pak byl zase in. A od té doby už je jenom in. A tak v té době, kdy jako nebyl in, tak byl in TikTok, tak hele. Byl in YouTube, ale tak Instagram furt, že jede. A na YouTube já jsem sledovala jednu ženskou, nebo víc ženských, ale jednu potom jako dlouhodobě, který prostě si dělali nechty. Jako modelář nechtu. No, ona jedna si dělala jako sobě a ta druhá dělala někomu. Vždycky ukazovala, jak se to jako dělá, a jak se to jako krásně barví, jak děláš ty vzory, jak tam můžeš, že koupila tady novej prostě lak, že jo. A teď já holka, která jako nikdy lak nepoužívá, protože mám prostě zkrácený poslední články palců, takže by to vypadalo fakt jako divně a hlavně se furt rýpu v hlíně nebo někde, takže prostě moje nechty nejsou na to, aby se jako barvily tak. Tak mě to hrozně fascinovalo, zároveň mě fascinuje prostě nanášení toho gelu? No to toho patří. Taky baví. Jako samozřejmě gel to do toho patří, že jo? Potom jak to obrušuješ a pak to přijedeš tím poslední vrstvou toho laku a ono to najednou všechno se začne lesknout. No, ale zbožňuju prostě... To bych nevěřila, že s tebou někdy budu řešit. Když se nanese make-up on point, prostě hrtěnky. Já mám hrozný problém s rtěnkama. Já prostě jsem vysazená na to, že když se dává rtěnka, tak musí být jasně definovaný konec, kde ta rtěnka začíná, kde končí. Nesmí tam být nějaký, nevím, nesmí to být jako rozostřený. Prostě to musí být nejlépe ještě make-upem to. Jo, jakože já se nemaluju, ale když už se maluju, tak já lpím na takovýhle kravin. A já, když si dělám linky, tak si dělám velmi hezké linky. Teda strávím u toho třeba 3/4 hodiny, protože pravou si uděláte jako hned a ta levá jako... A pak musíte vzít tu tyčinku, že jo, a takhle to nějak jako srovnat. Ale prostě jsou krásné, jsou rovné na mých vlásčitých očích. Jak jsme se k tomu vůbec tady dostali? Já teď nad tím právě přemýšlím, jak jsme se od sociálních bublin dostali k tomu, že tu řešíme, jak se maky maluje. Ale ne, tak jako můžeš to brát i z toho hlediska, že vlastně tvoje sociální bublina je, že si vytváříš, víš, jako ty algoritmy těch sociálních sítí no a ty s tím si vytváříš tu svoji sociální bublinu. Tak reálně moje sociální bublina na Instagramu dneska vypadá pole dance. V poslední době ty nechty. Dřív tam byly zvířátka, teď tam jsou zase nechty. Musím to zase změnit. Nějakou dobu mi tam dokonce jel... Myslím, že... Protože ono to potom začne jako házet strašný kraviny, když jako sleduješ třeba ten make-up hrozně dlouho. Jo, jako to potom totální bizáry. To už ten Instagram neví, co na tebe vytáhnu, takže na tebe vytahuje strašný bizáry. Ale teď tam mám nechty, rty, pole dance. A lidi z Lighthouse ještě mi to někdy ukazuje a to už se snažím toho zbavit teda. Jo, ještě tanec, contemporary tanec, ale takový ten akrobatický. Jsem ráda, že tě bavím. A tak když ty dáš jako takový to vyhledávání, co tobě to tam ukazuje? Počkej, dáme test, jo. Protože Martin se a na kterém profilu? Radši knihu. Jo. Nebo já nevím, kde nejvíc sleduješ jako různorodě. Třeba Martin se stekal, že to mu taky Instagram ukazuje lidi z Lighthouse. Nevím, jestli to tam bude. Takže kočičku se žraločíma zubama, potom... Já myslím, že bys to měla dát jako ten příspěvek před tady tím videem. Počkej, tak já to dám jako... já screenu to, co mi to teďka ukázalo, jo. Pak miminka. Jakože já teďka totiž... Ale ne, já teďka začala sledovat takový ty určitě jako nevýchova a tak, jo. Který jsou hrozně fajn a otvírej mi zase trošku oči,
dřív, než to bude pozdě, si myslím. A tím, že Domča před 14 dny porodila, tak okolo mě to je teďka hrozně čerstvý, jo, víš? A tak úplně, si zjišťuješ prostě. Ono ti to asi jako to musí jako obtěžovat, že a úplně ne, já jsem jako ráda, že se aspoň jako něco dozvím předtím přesně, než přesně bude tak, pozdě. Přesně ona tak, je, tak to jsem ráda. Takže já ty miminka, mě to jako baví sledovat, takže miminka tam mám. Pak tam mám nějaký pranky, ale to ani nevím proč, a vyšívání. Ale jako vyšívání, jakože takovýhle vyšívání, jo, třeba. Ty, a to je prostě hrozně hustý, on tam nebude vidět na tom videu. To je jako kdybyste prostě to prostě udělali malbu. Přesně tak a no a to je vlastně jako všechno. Ale evidentně mi to teď hodilo nějaký nechty taky, ale ne moc hezký, hele. To jsou přesně ty bizáry, že? To jsou přesně ty bizáry, už neví Instagram, jak jinak chtě donutit na to kliknout. Ale já, prostě... já to tam jako jinak zase tolik tady v tomhle tom nemám. Ale jako, já to není tak, že bych prostě na to čuměla denně. To je, já nevím, ty nechty, to je otázka 10 dnů, mm-hmm. co jsem prostě někde na to začala zase klikat. Tak na to koukám a už mi to zase vyhazuje kraviny, takže na to přestanu koukat. Jasně, no. No, takže sociální bublina a sociální, jak jsme to nazvali? Asi bublina, ne? Cítím tady hovězí. Cítím tady hovězí, sousedí asi vaří. Ale asi vaří něco dobrý. To je vždycky hrozný jít po tom paneláku a cítíš, ty dělaj buchtičky, ty dělej, no. A přijdeš doma a zjistíš, tady nic není. Tady nic není. Já myslím špagety s kečupem. No, takže sociální bublina. 40 minut, už to ukončíme, nebo ještě? Mě už asi ještě tě napadá něco. Já bych jenom chtěla říct, že nemějte nějaký předsudky k tomu, že někdo řekne, že má sociální bublinu, protože ve výsledku ji máme všichni. Nikdo nemůže obsáhnout prostě všechny lidi na planetě a všechny lidi v České republice a mít jako přehled o tom, co si všichni myslí. To nejde. Vždycky si okolo sebe utváříte nějakou bublinu a jenom na vás, jestli bude tím jako pozitivním směrem, že tam přijdete a víte, že to tam bude fajn, a nebo že se zapojujete do diskuzí, které jsou prostě, co dělá Maky, kde vysvětluje lidem, který si myslí něco jiného, že to takhle není a víceméně jsou toho nervné a není to zas tak jako sluníčkový třeba. Jo. A nebo když budete mít občas pocit, že nějaký skupině lidí se chováte trošku jinak, než vám přijde jako, že byste se měli chovat normálněji v uvozovkách, tak je to naprosto normální, protože prostě ten jako lidská jako psyché se nastavuje a adaptuje se na okolí. A vlastně o tom jsem měla jednou video. Mm-hmm. Že tohle jsem já, tohle jsem taky já. Jakože prostě když vás lidi znají, jako, že řeknou, hele, ty ses tam chovala jako jinak mezi těma lidma, ono to prostě tak je. Já bych dala třeba příklad, že když se bavím s někým z knižní komunity o knížkách, tak je to jako happy a v pohodě a jako bavíme se tak jako... A pak se baví se mnou, je to furt depka. Pak se... třeba. A nebo se bavím s někým třeba o masovém průmyslu, teda jako průmyslu... Ne, jakože průmysl, co se týče zpracování masa. A tam se zase chovám jako úplně jinak, nebo ne, chovám úplně jinak, ale tahle ta věc je třeba mě tak strašně jako se mě dotýká, že taky jsem jako víc jdu do toho, že to řeším a s tím člověkem jsem schopná se pohádat kvůli tomu, protože jako je to pro mě důležitý. Zatímco když se bavíme o knížkách, tak tam prostě každý si může mít jaký chce názor a tak. Takže jenom klidně mějte svoje sociální bubliny a nestyďte se za to, protože je to normální. Tak. Tak. Tak jo, máme ještě nějaký. Ne, bych jenom chtěla na závěr ještě... takovou radu. Což teda to byla za rada. Já mám pro vás jednu radu, ale to je, jděte si hned teď pořídit do nejbližšího obchodu, kde to jde, karetní hru Oprásky, protože je fakt výborná. Oprásky z české historie. A já bych možná ještě udělala k dnešnímu dílu takovou challenge. Protože my chceme poznat vás. Protože vy znáte nás, my chceme trošku poznat vás. Takže... Já nevím, o co jde. Ok, teď jsem to vymyslela. Takže hoďte nám, přesně, dejte si Instagram, dejte si dole tu lupičku a hoďte nám print screen toho na Instagram, hoďte nám print screen toho, co vám tam vyjede jako první. Označte nás tam jako den a noc, náš Instagramový účet, a my to přesdílíme, aby jsme viděli zase, co sleduje za lidi nás, a myslím, že to bude docela vtipný. A my to teda vykopneme dneska tím, že tam dáme, co nám se tam zobrazí. Tak. Bude to takový ten, úplně nechci, jestli třeba, úplně nechci, aby o mě tohle lidi třeba věděli, víš? Jakože co všechno sleduju. Kamarádce si tam zobrazuje takový to vytváření slizu, jak tam prostě jenom lidi jako mačkají ten sliz, že jo? Jo, s těma třpitkama. Jo, tak to jsem třeba nechápala. No, však nechápala. Já to hrozně ráda sleduju. Jako proč? Tak stejně jako já sleduju ráda nechci, že jo? Geniální. Takže nám to tam hoďte, můžeme k tomu dát nějaký hashtag.
Nebo, ale vlastně, když bez hashtagu nás tam jenom označíte, tak my to přesdílíme a můžeme se všichni takhle hezky pobavit na našem Instagramu, na storyčkách a bude to taková zábavná epizodka. Tak tak. Tak jo, takže se mějte krásně. Skládejte básně, nezabíjejte sousedy. Jo, to jenom bouchy dveře. A uvidíme se u další epizody, která bude navazovat na tuhle. Jo, a už bude teda trošku taková, ani nemusí být vážná, nemusíme ji dělat vážnou. Nemusí být vážná, ale bude se zabývat hejty a kritikou. Kritikou a blokováním lidí a vlastně, a tak. No, takovým jako dalším utváření svojí sociální bubliny. Ano, tak jo. Tak se mějte krásně. A čus bambus. A čau kipa.